Hodně z vás se mě ptá, jak to řeším s vodou. Jestli piju vodu z potoku a po případě, jestli jo, tak jestli se mi ještě nic nestalo. Odpověď na první otázku je ano, piju vodu z potoku a na tu druhou je ne, nic se mi ještě nestalo. Nicméně vždycky se musíte řídit nějakýma určitýma pravidlama. Jedná se o to, když přijdu k potoku, tak zaprvé, aby měl průtok. Nikdy nepít bez teda žádný úpravy, nikdy nepít vodu, která je stojatá. Tady tam má průtok, takže první známka je dobře. Za další, měli byste si zkontrolovat co nejdelší část, nejlépe až k pramenu, ten potok, jestli tam třeba nejsou nějaký bobky nebo nějaký zdechliny. Pokud ne, je to dobře pro vás, pokud ano, vodě bych se zase radši vyhnul. Další věc je třeba, jestli tam jsou někde nějaké silnice, nebo jestli v té vodě jsou olejové skvrny, protože ty nečistoty z auta, nebo z toho vlastně ten, nebo ten olej, se vám může dostat do té vody a je to zase špatně. Takže určitě se tady toho držet. Další věc pro kontrolu je třeba mech. Jestli tam je, jestli se voda hodně čeří, tak je to dobře, jestli že má hodně vzduchu, jestli jde přes mech, ten působí zase jako přírodní filtr. Takže určitě to je další dobrá známka. Momentálně tady mám nějakou vodu. Jo, ještě jedna věc. Pěna. Pokud vidíte pěnu, zase špatná známka vody, protože pokud se voda pění, znamená to, že prostě není čistá. Teď jsem přišel k takovýhlemu potůčku. Ta voda nevypadá špatně, nicméně. Šli jsme teda po proudu, žádný stopy tam nebyly po nějakém trusu nebo po nějaké zdechlině, takže to je v pořádku, ale není tady žádný mech a u tady té vody si přímo nejsem jistý. Kdyby to byla nějaká menší potůček, tak tam by to šlo, ale u tady té vody bych si nebyl úplně tak jistý, je trošku zakalená, se mi i zdá. Takže určitě je vždycky dobrý si tu vodu nějak dezinfikovat nebo nějak upravit. Ideální jsou tablety nebo nějaké převařování třeba v lahvi, který si ukážeme vlastně příště.